hostinu mou znám. Kdo zná ten požehnaný kraj, ten utěšený zemský ráj. Nejen vzpomenout na všechny zesnulé, ale také navštívit právě otevřenou smuteční síň mohli 2. listopadu obyvatelé Tvrdonic. V rámci programu slavnostní atmosféru dotvořilo vystoupení mužského sboru z Tvrdonic a Kostic, posvěcení síně farářem Robertem Prodělalem a koncert Mikuleckého kvarteta. Projektanta jsme zase vybírali v nějakém výběrovém řízení, takže to byl T-projekt Břeclav, pan inženýr Pavel Tuček. Vlastně vzhled té budovy, my jsme měli nějaké studie, to jsme umístili na internet po obchodech, takže občané vlastně mohli vybírat vzhled té stavby, takže po sečtení vlastně těch hlasů jsme potom teda zadali vypracování toho projektu. Jako hlavní dodavatel byla vybrána stavební firma plus Hodonín a samozřejmě se tady podíleli další subdodávky ostatních firm. Tady to, ten vnitřní interiér, ty lavice jsou ze stolařství z Břeclavi, takže pokud možno to byly místní dodavatelské firmy. Doba výstavby byla cirka jeden rok. Samozřejmě jako každá stavba i tato se potýkala s nějakými problémy, takže při zakládání se objevily nějaké obtíže, ale překonali jsme je a mohl bych říct, že stavba už potom probíhala celkem jako v normě. Já si myslím, že to povedená stavba je sice do jihomoravské obce, bych řekl, modernější, ale zase o to více výjima a je to trochu jiná architektura než ta lidová. Zbudování smuteční síně byl projekt, o který Tvrdonice usilovali 47 let. Do roku 89 to nebylo moc o financích obce, protože ty vždycky museli dostat to financování vlastně z okresních úřadů, takže oni si o tom moc rozhodnout nemohli. Oni to v podstatě nachystali, nějaké záměry, vlastně vybrané místo, kde dneska jsme, to všechno je vlastně tak, jak to oni v podstatě si vybrali. Ale bohužel nedokončili a trvalo to těch zhruba 47 let, než jsme teda se dočkali toho, že to tady stojí. Co bylo tím hlavním důvodem, proč projekt dovedli do konce, nám prozradil starosta Tvrdonic. Při každých volbách, v jakékoliv anketě, strategii obce, se nám pořád vlastně tady výstavba té smuteční síně řadila mezi ty první, možná tak tři nebo maximálně pět vlastně priorit. Takže, a to se táhlo celou tu vlastně dobu do teďka, takže proto jsme se potom rozhodli, že tu smuteční síň pro ty Tvrdonice postavíme, protože si myslím, že nejenom to, že člověk přijde na svět, ale i to loučení s tím člověkem by mělo proběhnout v důstojných prostorech.